Já se budu smát, když se ti budu koukat na ty boty. Tak se tam nekoukám. Já to zvednu, když tak do jak to dělal ten Scottie Pippen, ne? Jako Scottie Pippen, jak v tom Last Dance měl toho Jordana. Tak, přátelé, zdravím vás na venku. Od posledního kultolku, který jsme natáčeli ještě kdysi dávno v MSDIT, uběhlo asi 3 roky, mám takový pocit. Do té doby jsme dělali různý jiný formáty, ale já bych se rád vrátil k diskuzím s lidma, který mají obsah, dosah, přesah, rozsah. A zkrátka mají nějaký vliv na to, co se děje kolem nás a týká se to hlavně toho, jak fungujeme v tom životě, jak pracujeme, jakým způsobem jsme motivovaní prostě k něčemu a s pravidelností bychom chtěli zase znovu tady z našeho klubového studia nastartovat takové natáčení a naším prvním hostem teďka je Pavel Pumprla. Pavle, já tě zdravím. Ahoj, ahoj, zdravím všichni. Jeden z nejvyšších lidí, kteří se kolem mě pohybují. Pavle, já ti přečtu kariéru. Jo? Ty jsi mimochodem jeden z mála hostů, který má svoji stránku na Wikipedii, ale nic moc tam nemáš. A máš tam kariéra 2005 až 2007 BK Prostějov, 2006 až 2007 SK Up Olomouc. Mimochodem, tady jsi byl ve dvou klubech zároveň, předpokládám. Tam jsem jako mladík hostoval do nižší soutěže, ano. OK. 2007-2008 BK Opava, pak znovu Opava až do 2009, 2009 až 2012 ČES Basketbal Nymburk, pak jsi byl ve Španělsku a ještě jsi byl kapitán českého národního týmu v nějakých letech. To nevím, to tady nebylo uvedený. Mm-hmm. Ale a teďka fušuješ do leadershipu. Tak a to tam nemáš na té Wikipedii, to bych tam doplnil mimochodem. Takže jenom, tvoje kariéra celá je v basketbalu, předpokládám. Asi od mládí, kdy jsi začal hrát basketbal? V nějakých 9 letech. Teď zrovna jsem se tak myšlenkou k tomu vracel, protože moje děti se pomalu do tohohle věku začínají dostávat a ptají se mě, od kdy jsem to dělal, tak jsem marně vzpomínal a někde takhle mezi 8. a 9. rokem jsem začal nějak aktivně. A jdou tvoje děti, jako vypadá to, že by mohly začít hrát basketbal? A dlouho to nějak nevypadalo, ale říkám, jsou ještě relativně malí a proto mě i manželka přemluvila teď k aktuálně poslední hrací sezóně, ke které já už jsem moc náchylný nebyl k tomu, abych hrál, ale říkala, konečně jsou děti ve věku, kdy to pořádně vnímají, kdy vydrží se koukat celý zápas. Tak ta nejstarší teda tíhne spíš k volejbalu, to si našla díky kamarádkám ve škole, ale ten prostředník, který je teda jediný kluk, co máme, tak ten teď říká, koukáme na basket, baví mě to, možná bych začal chodit, takže vidíme. A aktuálně, Pavle, tady probíhá mistrovství Evropy. Jak to vnímáš? Jaký máme šance? Doporučil bys něco basketbalovému týmu, národnímu, jako bývalý kapitán? Tak, jelikož to asi nestihnem vydat, než bude dnešní rozhodující zápas, tak jenom doufám, že už budu v tu chvíli, kdy to vyjde, tak budu mít radost. Protože teď v tom dnešním posledním zápase se teprve má rozhodnout o tom, jestli postoupíme ze skupiny, což se zdálo před turnajem jako samozřejmost, ale vzhledem k zranění Tomáše Statoranského jako největší hvězdy, tak se ten turnaj ubírá úplně jiným směrem, než se počítalo. Takže spíš bych to zhrnul, doufám, že budu mít radost i nakonec toho postupu ze skupiny, ale co je tam pozitivní, je, že ten turnaj jako organizace a probíhá přesně tak, jak si lidi představovali, na všechny zápasy, minimálně ty český, je velmi slušně zaplněná hala a vůbec to tím basketem žije, člověk potkává i tady po Praze lidi ve finském dresu, v srbském dresu, což je prostě fajn, že to město tím nějakým způsobem žije a to je pro ten basket jedině dobře. To je skvělý. A mimochodem pro vás venku, kdybyste se náhodou divili, že fušu tady do basketbalu a bavím se tak, jako se snažím jako tady odborně s Pavlem nebo něco, tak já jsem byl 7 let v Řecku a v Řecku je národní sport basketbal. Tam se to hraje furt, my jsme to vlastně hráli jako celý dny, takže mě to taky baví a taky mimochodem z toho mistrovství jako je mi jedno, jak to dopadne, ale to, co mě přijde skvělý, že byly billboardy prostě jako s českým národním týmem a to, že ten basketbal se dostával nějak jsem do povědomí. A tak bych si přál, aby to byl jako sport, který se bude víc rozvíjet tady u nás, protože mi přijde jako skvělej. Pavle, ty jsi teda říkal, že ještě pořád jedeš aktivní kariéru. Kdy byl moment, kdy jsi z toho basketbalu začal dělat něco jiného? To znamená, už to nebylo jenom o basketbalu, ale nevím teda, jestli náhodou jsi nedělal něco jiného vedle toho pořád, ale předpokládám, že jako kapitán národního týmu asi máš dost jako nabito. Takže jako je dělat si vedle toho ještě třeba ve Škodovce asi ne úplně, tak... Ne, takhle něco takového to bych asi neskombinoval, ale já jsem zase byl zastánce toho, že... Ať se to na první pohled nemusí zdát, tak toho času ten profesionální sportovec má relativně dost, hlavně co se týká toho času stráveného v autobusech, v letadlech a po hotelích.
a je za mě jenom na rozhodnutí toho sportovce, jakým způsobem ten čas chce trávit. Já neříkám, že jsem si nikdy nepustil nějaký seriál nebo film, ale zjistil jsem, že velmi stejně pohodlně můžu relaxovat, i když si pustím nějakou přednášku na zajímavý téma, anebo se ponořím do nějakého zajímavého jiného tématu, který mě zrovna v tu chvíli zaujme. Takže já jsem to začal čím dál tím víc trávit tímhle způsobem. Do toho jsem v těch mladších letech nějakým způsobem studoval, pak se po 30 se vrátil k tomu ještě studium dvou dalších vysokých škol, protože jsem vždycky mě to lákalo a v tom věku už jsem pochopil, že jsou témata, pro který má smysl dělat to vysokoškolský studium, když u některých dřív jsem pochopil, že to až takový smysl pro mě nemělo. Takže jsem pořád dělal tak něco stranou a po té 30 asi v době, kdy jsem dokončoval ty školy, tak už se mi začalo právě tak trošku zúžovat to pole, kterým bych se chtěl orientovat potom, takže jsem začal do toho světa nakukovat. No a v podstatě, když bych si to představil, tak z toho basketu, který bral nějakých 90%, dejme tomu, pracovního času, když do toho nepočítám ten rodinný a tyhle věci okolo, a něco málo, co tam bylo to studium, tak vlastně začalo pak takový ty aktivity vedle trošku jakoby převažovat a ten basket postupně umenšovat. Takže teď ještě sice aktivně hraju, tak jak jsme to říkali, ale je to, že si párkrát do týdne zajdu potrénovat a odehraju zápasy, takže pro mě už to není úplně ten hlavní fokus, ale spíš to mám jako, nechci to úplně hanit, ale mám to spíš jenom jako nějakou pravidelnou pohybovou aktivitu, kterou díky tomu, že už jsem ji nějakou dobu dělal, tak mi stačí minimum a na to, aby to zvládl. Vědí to tví spoluhráči, že to bereš jako pravidelnou pohybovou aktivitu. Takhle jsem to před něma nenazval, nicméně okay. Od začátku vědí, že i když oni jsou profesionálové, tak já už úplně ne, takže když se neobjevím na všech tréninzích, tak okay. Ví, proč to je. A co máš vystudováno teda? Dokončil jsi ty vysoké školy? Já jsem dokončil tu první, v mládí jsem dokončil anglický jazyk a literaturu, což mě byla vždycky angličtina hrozně blízko a rád jsem četl, takže jsem to spojil. To bylo zajímavý, nejsem si jistý, jak prakticky do pak těch věcí, do kterých jsem se chtěl orientovat. Angličtina, jasně, tak tu člověk použije. Ta literatura, tam už si nejsem tím tak jistý, kde bych vytáhl toho Shakespeara. Tak zase, až budeš psát knihu jako o svém životě, tak se ti bude hodit možná. Tam by se to možná hodilo, to je pravda, tak se k tomu budu se vrátit. Teď jsem onehdá zhodou okolností někde na internetu narazil na svou bakalářskou práci z tehdejší doby, jenom jsem nakoukl a zjistil jsem, že to byla úplná tragédie. Takže k tomu nevím, jestli se úplně budu vracet. A po té 30 jsem už si ty obory mnohem pečlivě vybíral, takže jsem dostudoval MBA ve sportovním managementu. A abych měl něco trošku jako možnost nahlédnout i na tu druhou stránku fungování sportovního světa a sportovních organizací. Ale co bylo to nejzajímavější a čeho vlastně využívám nejvíc doteď, je, tak jsem potom měl možnost vystudovat dálkově titul Master of Science v oboru Business a Leadership. Takže mě se tam vlastně krásně začínaly ty věci, které jsem já pozoroval v tom sportu, tak tam jsem začal zjišťovat, jak fungují ty principy zejména biznisový, leadershipu, fungování týmu. A čím dál tím víc potom jsem měl možnost pozorovat, jak to v tom sportu krásně jde vidět a jak se tam krásně ty věci dají vyzkoušet a jak tam hrozně rychle jdou vidět, protože za mě je to takový jako trošku zrychlený život, ten sport, ono to tam fakt je všechno tak brutálně odhalený na první dobrou, že já jsem tam hrozně rychle začal právě pozorovat tady všechny tyhle principy a říkal jsem si, ale ten sport ty věci ukazuje tak krásně, že by byla škoda se o ně nepodělit. Takže jsem začal pak říkat si, kde asi, kdo asi tady s tímhle chodí, vystupuje. Zjistil jsem, že v Americe toho je spousta a já nebudu ten, kdo bude říkat, co není z USA, to se nám nelíbí, ale tam v tomhle jsou hodně napřed, spousta trenérů z univerzit a nejenom basketu, ale i dalších těch velkých sportů, tak chodí a povídá tady o těchto stejných tématech. Tak jsem pak zabrousil na český trh a zjistil jsem, že tady to v podstatě nedělá nikdo. Tady, co si tak asi matně vzpomínám, tak jenom Marián Jelínek propojuje vlastně nějaký ten sport jako s leadershipem a jinak, že by někdo, že by viděl nějaký trenéry, který by o tom mluvili, to není pravda. Takže máš úplně jako blue ocean, to je prostě jako pole neoraný. V podstatě ano, vždycky se říká, když není konkurence, tak je konkurence, protože nějaká vlastně vždycky je a ano, a můžou to být tihle a s Mariánem se známe a teď v poslední době třeba ještě Honza Milfaj nějakým způsobem tím, že působí u sportovců, tak tam ty principy dávají a samozřejmě to dávají i
lidi z biznisového prostředí nějakým způsobem ukazují na ten sport, pokud s ním mají nějakou zkušenost, ale zase, abych si přihřál polívečku, tak je něco jiného, když tam přijdu já, který jsem to 15 let žil aktivně jako hráč a povídám o tom, než když jsem vlastně jakoby sportovní teoretik. Tady je zajímavý, dá se říct, že ty to zároveň vnímáš jako ten jako příjemce toho leadershipu, jo? Jakože vlastně, když jsi sportovní teoretik, tak pravděpodobně koukáš na nějaký komplex toho, co se děje v tom týmu, jak to jako vnímají, ale ty máš tu zkušenost, že jsi byl vlastně jakoby trénovaný a trénoval jsi. Že možná jakoby z obou těch stran je to pro tebe jako výhoda, že prostě se na to díváš z pohledu toho trénovaného? Hrozně velká, protože mi to poskytuje ten všestranný pohled a vlastně tam byla ještě zajímavá jedna přidaná paralela, že pak já po většinu kariéry, myslím si, že větší polovinu jsem byl v různých kapitánských pozicích, v těch jednotlivých týmech a pak teda, jak jsi zmiňoval, i v tom národním týmu. Takže tam ještě ta hierarchie je tak zvláštně tím posunutá, že nejenom, že je trenér a hráči a mezi to vstupuje nějakým způsobem ten kapitán, který má z té své pozice může a nemusí a taky v každém týmu je to trošku jinak, ale má nějakým způsobem určenou takovou tu horní pozici, že je blíž tomu trenérovi, může komunikovat na ty hráče a když má dostatečný respekt, tak to i může mít nějaký význam. Takže ještě jsem byl vlastně uprostřed tady té linie, to znamená, měl jsem nad sebou toho trenéra nebo někdy i vedení týmu, který do toho vstupovalo, měl jsem pod sebou v uvozovkách ty hráče a úplně ještě největší kombinace byla třeba konkrétně v národním týmu, kdy kromě trenéra, kapitána a ostatních hráčů tam byla ještě hvězda týmu, která nepopiratelně na tom byla, co se basketbalových kvalit týče, lépe než já, ale já měl zase tu pozici kapitána. Takže to je hrozně zvláštní dynamika, kterou ale vlastně já používám doteď, protože i s takovýma věcma se člověk potká ve firmě, že někdy, když jako člověk šéfuje nebo má v týmu někoho, kdo v něčem je lepší než on, musí s ním umět fungovat a zároveň přijímá ještě nějaký podněty, příkazy a zase z vrchu, takže jakoby fungování celé tady téhle dynamiky je hrozně zajímavý a říkám, nám se ukázalo zase spousta věcí v tom sportu, jak je a mně vlastně stačí jenom přinést, když vím, jaký ten příběh může mít dopad, tak vzít ten konkrétní příběh a jenom vlastně ani nemusím mluvit o žádné teorii toho tématu, jenom řeknu ten příběh a ti lidi to pochopí vlastně hnedka z toho. My když jsme se bavili při té přípravě, jsme se potkali, jsme se bavili o Last Dance, o Michaelu Jordanovi, že, a různých jako trenérech a jak to vlastně fungovalo. Ty si dokonce zmiňoval, teď si nespomenu na jméno toho trenéra, jak byl vždycky cholerický, hrozně řval. Greg Popovich? Přesně tak, ale zároveň jako měl nejvíc jako respektu těch lidí a mě vždycky baví, když se mi jako rozbije, tak jako je ten, že máš ten lídr má být takovej, nikdy nemá být jako moc emoční a nemá být prostě jako, nemá zvyšovat hlas a má být vždycky v respektu a v nadhledu a tak dále a tak dále. Takovou tu škatulku, kterou máme toho ideálního lídra. A pak zjistíš, že najednou tady prostě někdo to dělá vlastně tak, jak by si říkal, ty, jak mu to může fungovat prostě. Ano, mu to funguje. Tak jak je možný, že Gregovi Popovičovi fungovala prostě totální prostě jako výbušnost a zároveň měl ten respekt v tom týmu? Je tam právě ten obrovský, a já se musím přiznat, že jsem to taky nevěděl. Znal jsem toho trenéra jenom zvenku, tak jak vystupuje při zápasech, to co jde vidět. A tam všichni znají záběry a na YouTube najdete desítky videí, který v podstatě jenom je Greg Popovich řve jméno hráče na toho. A to nejenom na toho posledního na lavičce, který vyběhl a ne, že by tam to někdo úplně neuměl, to se v NBA nestává, ale že by řval jako na takový ty, dejme tomu, podřadný hráč, on řve na své největší hvězdy a možná ještě úplně nejvíc. A zároveň, ale jak říkáš, tak byl v podstatě zaprvé jedním z nejúspěšnějších trenérů historie všech amerických velkých sportů, ale zároveň i jeden z nejoblíbenějších trenérů. A až v knížce, která vlastně se zabývala firemní kulturou, tak jsem se dozvěděl pozadí toho jeho příběhu a začal jsem čím dál tím víc se do toho ponořovat. Culture Code od Dana Coyla. A kde ho zmiňuje v několika případech a on tam právě o tom mluví, jak on budoval svůj leadership capital a mně se líbí ten pojem, hůř se to překládá do češtiny, je he was filling their cups, naplňoval prostě jejich jakoby pohárky, to znamená on chodil s těma hráčema, hrozně často s něma mluvil jedna na jedna, ale nejenom o basketbalových tématech, ale o jejich životě a byl jim vlastně hrozně blízkým, až jakoby bych řekl jako kamarádem. Ale zároveň tam byla jasná hranice, jasný respekt. A když on dělal vlastně tady tohle všechno okolo, tak potom, když došlo jako nalámání chleba a v tom zápase, tak on díky tomu všemu, co dělal, tak dokazoval, že v podstatě
každou věc, kterou on dělá, tak dělá jenom proto, aby pomohl tomu týmu uspět. Mm-hmm. A asi by mu neprošlo, kdyby vzal hráčovi ruku a zlomil mu ji o lavečku, to znamená, i to musí mít nějakou hranici, mm-hmm. ale když on na ně v tom zápase řval, tak oni viděli, ano, on to dělá, protože chce teď pomoct tomu týmu úspěch, chce pomoct mně, abych byl co nejlepší v tom zápase. A když on tohle dělal, tak vlastně ti hráči s tím neměli problém, protože udělal všechno tam to ostatní. To znamená, on návod není jako běžte a řvěte na ty svoje lidi, protože návod by měl být dělejte všechno to okolo a potom můžete, když přijde, a když to zase přehodíme na tu firmu nebo na to biznisové prostředí, tak pokud dávám prostor svým lidem v týmu, aby se projevili, aby měli možnost dávat svoje názory a poslouchám je, tak potom ve chvíli, kdy přijde nějaká krizová situace a já jako lídr nemám už na diskuze čas a udělám to rozhodnutí, tak ho lidé stokrát líp přijmou, když tam bylo všechno to okolo. Jasně. Ty, když chodíš do těch firm, tak jaký jsou nejčastější dotazy, které jako od těch lídů třeba dostáváš ve smyslu toho, řekni mi, jak to funguje ve sportu a já bych se to chtěl jako přenést k sobě, nebo vlastně, jaký jsou ty témata, které nejvíc jako z tebe ty lidi chtějí vytáhnout? Jedno je, jak máme udělat týmovou chemii, to je úplně nejlepší jako otázka. Kotlíček a dejte tam trošku toho. Počkej, jaká je tvoje odpověď? No. Jestli to není jako na 2 hodiny, ale... Tak já se to pokusím nějak, jako, protože se říká, kdo nevyjádří tu myšlenku jako do 1 minuty, tak tomu nerozumí dost dobře, tak se o to pokusím. Za mě je to o jedné věci a to je asi bych to schoval pod 2 slovy, kompatibilita rolí. To znamená, jak poskládat ten tým, aby se doplňovaly silné stránky jednoho a vlastně ponižovaly stránky toho druhého. A jakmile jsme schopni tohleto dobře poskládat dohromady, tak ta chemie není něco, co se jako udělá nějakým team buildingem. Ano, tyhle ty aktivity k tomu můžou dopomáhat, ale pokud mám lidi, který dám dohromady a když vlastně využívám jejich silné stránky, tak využívám jejich vnitřní motivace, to znamená, pokud lidi tam mají nějaké množství autonomie, dělají něco, co je baví, a co mají rádi a co jim ještě jde dobře, tak potom v tom většinou i vidí nějaký význam. To znamená, tohle, když já tam dám dohromady, tak ten tým potom dohromady může dobře fungovat. No a na to navazuje to druhý téma, na který se mě nejčastěji ptají, a to je, co máme dělat s toxickýma členama. To je fakt otázka, do kterých jsem dřív jako nezacházel, neměl jsem to jako téma. A tím, že se to velmi často objevovalo jako dotaz na konci, tak už jsem to tam čím dál tím víc začal zapojovat. A je to ten dotaz jenom, promiň Pavle, je to proto, že jako vidíme v tom sportu ty Ronaldy, který často jsou ty hvězdy, ale zároveň jako vidíš, jak trošku toxicky fungují prostě v tom týmu, tak proto ta otázka přichází. Já bych se vlastně měl někdy zeptat, proč ta otázka přichází zrovna na mě konkrétně, jestli to je, často chápu, že to je téma, že to ve svých firmách ti lidi mají. Ale na druhou stranu asi to i v tom sportu nějakým způsobem je, že tam jdou vidět takový ty černý ovce a proč mají v týmu takovýho to, a zrovna se zbavil o Last Dance, tak proč tam je Dennis Rodman, který jako evidentně kolikrát vypadal, že na ten tým kašlal, protože si odjel uprostřed playoff někam do Vegas na večírek a dělal podobné věci a byl to víc taková ta moderní celebrita, což ještě jako tehdy úplně asi nefrčelo. Ale já vlastně paradoxně zrovna tady u toho, teď když mluvím o tady tom toxickým členovi, tak tam uvádím, ač je to trošku jako hřích, tak tam uvádím Michaela Jordana jako jeden případ, což je přesně trošku typově jak třeba ten Ronaldo, i když Ronaldův příběh příliš neznám, jenom mám nějaký dojem, tak jako všichni ostatní, jak na mě působí. No ale Michael Jordan během prvních 7 let kariéry nevyhrál titul, ač už tehdy byl nejlepším hráčem a směřoval k tomu být nejlepším hráčem všech dob, protože byl tak naprosto dominantní. Až s příchodem trenéra Phila Jacksona po nějakých 7 letech, který vlastně řekl, ty seš sice nejlepší hráč, ale nejseš nejlepší týmový hráč, to znamená nezapadáš do toho týmu. To znamená, pokud chceš, aby ten tým byl úspěšný, aby ty si s ním byl úspěšný, tak budeš muset trošku ponížit svoje ego a ustoupit a víc zapojit ty spoluhráče. A ve chvíli, kdy on to pochopil a začal to dělat, tak teprve začali vyhrávat tituly a stal se tou opravdovou legendou i díky tady tomu. Skvělá paralela mimochodem, jako i na ten leadership. Jo? Jako myslím, že vlastně ve chvíli, kdy trošku ustoupí to ego toho lídra a začne být ten lídr víc týmovým hráčem, tak se mu začnou možná dít ty věci. Jo? Že i u těch koučů vnímám, že ty koučové měli jakoby velmi silný smysl pro tým. Že jako nebylo to takový to, že prostě tady vyhajlají to jméno Jordana, protože ten mi vyhraje ty zápasy, ale vlastně jdou do té konfrontace. A je zajímavý, že říká, že tu první 7 let jako nevyhrál žádný zápas a vlastně hrál jenom jako na sebe hodně. Že? A teď jsem ztratil niť, počkej, musím si vzpomenout zpátky.
Jo, mě napadlo v průběhu to, jak jsi říkal, já mám rád termín permanentní team building. Mm-hmm. Jo, vlastně jako, to není o tom, že odjedu s tím týmem někam, ale že vlastně jako každý trénink, každá porada, každá jako tvorba produktu, každá spolupráce, každodenní je vlastně má být ten team building. Mm-hmm. A když se dostaneme do toho, že krásně ty role vlastně tak trošku prostě jako nakombinujeme a prostě ty lidi mají ten potenciál a můžou být sami s sebou a projevovat se, tak to vlastně jako valí, tak to mě taky baví, když to takhle funguje. Pavle, kde, ty jsi zmínil, že máš dvě vysoké školy, teda dodělaný, nebo tři teda tím pádem, nebo to jedno bylo... Jedno bylo bakalář, na to jsem pak navazoval. Jasně, okay, to je celkem jako nepodstatný. Když by si měl vzít procento sportovců, kteří takhle fungují, tak kolik z nich bude mít jako takovýhle vzdělání? Já si vzpomínám na historku, která je přehnaná po tom, co jsem zjistil, ale když jsem já přijel tehdy na SRAS reprezentace do 20 let, tak a přijel jsem o nějaký den později, protože jsem právě dodělával nějakou zkoušku na vysoké škole, tak mi trenér říká, vidíš, když jsem to začal dělat před 15 lety, tak se smáli tomu jednomu, který nestudoval, protože zbylých 11 týmů studovalo, a okay. Říká, a dneska si přijel jako jedinej pozdě ty, protože jako jedinej z toho týmu studuješ. Což, myslím, nebyla až úplně pravda, bylo to trošku přehnaný a pak jsem zjistil, že ten poměr takovej rozhodně není. Záleží to asi hodně od sportu, protože zjišťuju, že třeba ti sportovci, se kterými se teď čím dál tím víc setkávám, třeba řeknu od vodních sportů, kluci, kteří jezdí vodní kajak a přitom jsou to olympionici, mistři světa, a tak si můžou často ten trénink trošku líp časově přizpůsobit. V těch týmových sportech je to horší, člověk prostě jako kvůli jednomu se ten trénink nepřesune, kor kvůli někomu mladýmu, takže v těch týmových sportech velmi často to je a setkávám se s tím taky dnes a denně z příběhu těch sportovců, že jim řeknou, a u nich v týmu mu řeknou, máš profesionální smlouvu, takže pokud si to neuděláš tak, abys nechyběl na žádným tréninku, tak nestuduj. A oni pak jdou na vysokou školu a na některých vysokých školách jim řeknou, no ale buď budeš mít dvoutřetinovou účast na všech našich věcích, seminářích, přednáškách, nebo nestuduj, aby sportovat. To znamená, je to hrozně těžko, se to dává dohromady a myslím si, že výhodou dnešní doby tady z tohohle pohledu je to, že se fakt spousta věcí dá dělat online. Já tu poslední školu jsem udělal v podstatě celou online. Já jsem tam byl jednou na nějaký úvodní týden a mohl jsem tam jít potom na promoci, na kterou mi to nakonec nevyšlo, takže všechno se dělalo online a jako v tomhle paradoxně COVID taky pomohl, takže se to dá. Takže věřím, že ten poměr bude lepší, ale pořád je bohužel spousta těch, kteří tam mají nějakou, já tomu říkám aura sportovní nesmrtelnosti, že mám pocit, že teď jsem jako na tom vrcholu vydělávám a budu to dělat do důchodu. Já to do důchodu budu dělat, ale ne do toho starobního, ale do toho sportovního. Okay. A ten bohužel přichází ještě v době, kdy před sebou mám nějakých 30 nebo i víc produktivních let a je potřeba to řešit jinak. A zároveň je to nevyspytatelný, protože nevíš, že se třeba trošku zraní, že a v tu chvíli může přijít jako mnohem dřív. Já jenom proč se to ptám, a možná teďka ty lidi, co by nás sledovali, tak si řeknou, tyjo, jako my se chceme víc poslouchat o tom leadershipu a proč já dělám vlastně ten switch, protože to, co Pavel dělá o leadershipu, to si můžete poslechnout na RBEDu, ty máš pořad ke stropu. Tam je spousta vlastně těchto z těch principů, můžete si Pavla pozvat prostě do své firmy, takže je s tebou jako videí docela dost, Brain Breakfast vlastně, kde o tom mluvíš, ale já bych vlastně chtěl představit to, co Pavel dělá teďka, v tuhle tu chvíli, protože mi to přijde za prvý, že to je jako velmi, když jinak, ty to děláš srdcem, proto, aby si pomohl těm sportovcům, to znamená, nepřijde mi a necítím z tebe, že by se zneužíval pro svůj biznis, ale vlastně děláš to, protože ti to přijde jako téma, který je prostě velký. A tak vlastně bych chtěl tu druhou část toho našeho videa věnovat tomu, co teďka děláš a jaký to může mít jako přínos jak pro ty sportovce, tak pro ty firmy. Takže proto tenhle ten switch a proto jsem se ptal na ty vysoké školy, protože ta aktivita je Athletes Pro, mám takový pocit, že to je agentura. Proč jsi do toho pustil a jaký vůbec byla ta motivace něco takového začít? A ona to začala jako hrozně skromná myšlenka, protože jak já jsem začal čím dál tím víc chodit do těch firem, tak jsem se setkával s tím, že pro ty firmy je zajímavý často rozvíjet ty svoje zaměstnance a přinášet jim různý témata. Díky tomu jsem se tam vlastně kolikrát objevil i já, i když často ze začátku jenom jako takový zpestření, pojď nám říct svůj příběh. Já jsem si říkal, hele, to je hezký, ale jako ten dopad v tom až takovej nevidím, proto se to posunulo k tomu, o čem jsme mluvili před chvílí. Ale pak jsem si říkal, že je spousta témat, který je jak v tom firemním vzdělávání, ale i těch témat, na který já jsem během té své kariéry narazil. A zjistil jsem, že jsou to témata, které zaprvé můžou sportovcům pomoct připravit se právě na tom, o čem jsme mluvili, co přijde po kariéře.
Ale zároveň, že jsou to i témata, které těm sportovcům můžou pomáhat ještě v průběhu, to znamená i s vylepšením té kariéry. A řekl jsem si, co kdybych vzal nějaký to téma a teď mám jako docela dobrý dosah na lidi, mám i spoustu kontaktů mezi sportovcema, tak vezmu nějakého zajímavého člověka, který v té oblasti toho hodně ví, hodně tomu rozumí. A udělám si nějaký takový malý workshop, že si toho člověka pozvu, zeptám se, kolik za to chce peněz a úplně jednoduše řeknu sportovcům okolo sebe, hele, když nás bude 10, tak každý dáme 2000 a můžeme si o půl dne poslechnout toho člověka. Úplně zjednodušeně. No a pak jsem tak začal nějak mluvit o tom s těma sportovcema, který mám okolo sebe a zašel jsem, obešel jsem si nějaký známý, který působí na nějakých federacích, sportovních svazech a začal jsem tam o tom mluvit a zjistil jsem, že je určitá poptávka po vzdělávání sportovců. A tady i ve spoustě těch témat, který jsem tam představoval, ale v podstatě nikdo to nedělá už vůbec ne nějak jako uceleně, to znamená, když někdo něco chce, tak si najde odborníka na sportovní výživu, pozve si ho, něco těm klukům řekne. A já říkám, ale já potřebuji do toho sportovního prostředí dostat to, že ten sportovec by za to měl převzít zodpovědnost a nespolíhat tady v tomhle případě na tu svoji firmu, na svůj klub, na nějaký právě ten sportovní svaz, ale říct si, já se nějakým způsobem chci zaprvé zlepšovat ještě teď v té svojí kariéře a dneska už je to tak posunutý, že jako fyzický trénink jako vás oddělí jako o miniaturní procento rozdíl mezi někým dalším, proto se čím dál tím víc času věnuje mentální přípravě, mentálnímu tréninku, protože tam už se ten rozdíl dá udělat trošku větší tím, že to nedělají úplně všichni. No ale potom je spousta témat, jako třeba, když zmíním pár, tak jako třeba možnost využívat svůj dech. A uspořádali jsme workshop s asi nejlepším českým freediverem Davidem Wenzlem, který jako o dechu má spoustu toho, co povědět. A když jsme u té mentální přípravy, tak jsme třeba udělali jeden s Marianem Jelínkem. To znamená dostávat tyhle ty témata čím dál tím víc do toho sportu. A říkám, největší výhoda tam je, na kterým spousta podobných projektů zhořelo, že když přijdem za tím sportovcem, tak přes tu auru té nesmrtelnosti, o které jsem mluvil, tak se tam hrozně těžko dostává tady tohle téma, pojď se připravit na to, co bude po tom sportu. Takže říkají, to já budu řešit, buď až ten konec přijde, nebo prostě až těsně. A samozřejmě se na to zapomene. A pak tam jsou takový ty témata, které pomáhají tomu člověku trošku se jako cítit bezpečně a zároveň víc využívat toho sportu. To znamená, my zase jedeme témata jako finanční gramotnost, což je velký téma ve sportu, proč se sportovci dostávají do bankrotu, i když vydělali kolikrát miliony, tak proč po kariéře končí, že musí prostě dělat někde jako kopat silnici a jsou v dluzích. Takže to je taky téma, který těm sportovcům pomáhá vytvářet trošku bezpečnější prostředí okolo. A co se týká toho využití, tak dneska v dnešní době jako sociálních sítí a všeho okolo, ač já toho nejsem velký kamarád, tak v tom vidím obrovský význam právě pro ty sportovce a budování nějakého svého image. A když já jsem schopen dobře jich využívat, a třeba a další téma, protože ty témata jsou krásně provázané, tak další téma je komunikace, protože to je taky velký otazníček a který sportovec neodpoví tak určitě ve své odpovědi, tak už mu pomalu tleskají. Tak i tohle vlastně je něco, co pomáhá zaprvé s budováním toho osobního brandu, ale zároveň to jsou témata, ve všech těch tématech je schovaný něco, co ten člověk může využít právě i v té následné kariéře. To znamená, to je tak jako nenápadně to do nich dostávat. Ono vám to pomůže teď, budete v té kariéře ještě lepší, protože když budete líp komunikovat, tak nebudete už posledních 5 minut zápasu řešit ježišmarad, co a budu tomu novinářovi odpovídat, proč jsem prohrál, protože vím, že to jako zmáknu takhle. Takže zase budu v tom sportu lepší, ale zároveň všechno tady tohle potom bude krásně využitelný, až budu hledat někde práci, anebo když budu chtít dělat něco svého, tak na to budu mnohem líp připravený. Jaký to má ohlasy, Pavle? To znamená, daří se ti snižovat tu rezistenci, tohle budu řešit až po tom, co ta kariéra bude před koncem a je čím dál tím víc lidí, kteří si tě vyhledávají a kteří vlastně s tebou jako chtějí nebo chtějí to vzdělávání právě tady a teď a i takovouhle touhle formou, kdy to je opravdu ne jako tady nějak předmět a ten budeme řešit, ale prostě jsou to různý témata, který oni si můžou prostě jako z toho vzít to, co potřebujou. A proto bych asi měl být větší kamarád se sociálníma sítěma, protože zatím způsob, jakým o sobě dáváme vidět, je nedostatečný, aby měl zásah takový, jako si představuju. Takže má to dvě strany. Říkám, dovedl bych si představit, že bychom měli, nebo mělo by o nás vědět mnohem víc sportovců, aby ten dosah byl čím dál tím větší, ale snažíme se to budovat tím organickým způsobem, to znamená nejdřív z lidí okolo mě, kteří říkají dalším lidem okolo, protože ono to pak přitahuje tady ty, kteří opravdu to chtějí jakoby vzít za svý.
a nemusí se tam nikdo úplně tahat za rukáv, takže je to spíš jakoby v jednotkách, nebo jako... Tomu se říká fools and family, to jsou ty první jako tam to tví, jako zákazníci, no, jasně. Ty jako rodina a pak ty blázni, který ti věří, že to bude super. Přesně tak, ale co mě vlastně do toho dodává sílu, i když já vím, že kdybych stejné množství energie a času věnoval do toho působní směrem do firem, tak ne, že ze mě bude Bill Gates, co se peněz týče, ale bylo by to z tohohle pohledu mnohem zajímavější, jenomže já zase o trošku větší význam tím, že mám do toho světa blízko, vidím v tom sportu, takže to rád investuju tam a to, co mi vlastně dělá radost a co mě u toho udržuje dál, je, že těch pár kousků, teda family to už úplně není, tam za stolik sportovců nemám, ale jsou to ti fools okolo, nebo friends a fools, tak vesměs všechny reakce jsou, že jako vždycky si odnesli toho spoustu z těch workshopů, že jsou okay. rádi, že došli a velmi často se vracejí. A jediné, co jsme k tomu museli tak nějak jako za cesty doplnit, je, že je vlastně hrozně těžký v tom vytížení toho sportovce, kdy já třeba těm, kteří už tam byli, tak napíšu, hele, další workshop, tady tohle za 14 dní. A teď mi přichází odpovědi, tady mám rozběh na mistrovství Evropy, jsem na závodech tam, my máme tamhle to, nemůžu sem na soustředění. A teď se to takhle jako naskládá a nakonec vesměs mají čas prostě 2 z 10. Což zase je hrozně jakoby náročně tam dostávat, takže to, co jsme do toho zařadili, že vlastně veškerý obsah, který už máme vymyšlený a víme, proč s ním děláme ten workshop, tak vezmeme toho stejného speakera a zpracujeme to nějakou formou online kurzu, což pro ty sportovce je právě možnost využívat kdykoliv. Takže jo, jsi na tom soustředění a zajímá tě to téma, tak tady máš ten online kurz a sejď si to tam kdykoliv, jakkoliv potřebuješ. A máš už, Pavle, nějaký success stories jako ve smyslu toho, že někdo ukončil už tu kariéru a vlastně jako ty věci, které díky tobě získal, ty skilly, který nabil, tak mu pomohly v tom jako se aktivně zapojit prostě do té následné kariéry po sportu? Takových mám individuálních pár ve smyslu, že jsem jim pomohl ještě předtím, než vznikl tenhle projekt. To znamená, mám pár lidí, který jsem nasměroval různě na známé v personálních agenturách někde do firem. A takže tam jo, protože jsem vždycky věřil tomu a pomáhal jsem vlastně těm sportovcům přesvědčit je o tom, že i když nemají žádnou praxi a 15 let dělali jenom sport, takže můžou být využitelní v tom firemním prostředí. Takže takových storíček tam pár je, ale jsou to fakt, jako tohle jsou úplně jednotky. A ten projekt je v běhu, ty workshopy pořádáme od května, takže v podstatě ještě nikdo z těch účastníků mi zatím neukončil kariéru, okay. Takže nedokážu říct, kromě toho, že si to zatím vlastně všichni chválí, jak jsem říkal, a uvědomují si, proč to pro ně může mít význam právě i do budoucna. Hmm. A ty jsi říkal, že vlastně se ti ten kruh nakonec jako uzavře, že vlastně zároveň jako máš díky tomu kontakt těm sportovcům, který právě mají ty zajímavé příběhy sportovní, můžou mluvit o tom, jak byli někde koučovaný, nebo jak vyhráli nějaký prostě jako složitý turnaj, mistrovství a tak dál. A tohle je věc, kterou by si rád zase nabídnul těm firmám, aby se vlastně jako propojil ten firemní svět a nemuseli mít jenom ten tvůj příběh, ale zároveň prostě někoho dalšího, kdo v tom sportu je třeba ještě pořád aktivní. Přesně tak, protože já zase nejsem ten, který by měl chuť to dělat úplně od rána do večera, běhat jako z jedné firmy do druhé, protože abych do toho měl tu správnou energii, tak si to nějakým způsobem dávkuju. A když už tu cestičku prošlapávám, tak mi přijde škoda, aby po ní nešli někteří další. Mm-hmm. A neříkám, že by zase si nikdy nepozvali žádného sportovce do firem. Ale co zase mám většinou jakoby feedback, tak jsou rádi, že přijde jim ten příběh těch sportovců zajímavý, protože v každém se skrývá nějaký překonávání překážek a jak vlastně z ničeho se vypracovat někam a právě i tady tohle, to znamená, jak funguju v týmu a to ani nemusím být v kolektivním sportu, ale mám okolo sebe tým lidí, jak v něm fungovat. Takže zajímavý to je, ale ten feedback často je, my ale vlastně nevidíme to použití u nás. To znamená, to je zajímavý, je to jakoby inspirativní, proto i točím ty podcasty, vlastně abych z těch sportovců to vytahoval, ale zároveň se snažím to z nich vytahovat tak, aby tam byl ten přesah, aby tam byly ty paralely a ne nutně jenom do pracovního a firemního života, ale i do osobního života. To znamená, já mám za cíl vlastně vzít ty sportovce, kteří mají ten zajímavý příběh, ale za pomoci dalších lidí je naučit to, jak vlastně ten příběh přetavit v něco, co má větší dopad. Tak jak jsem to vlastně já si musel tou proměnou přejít
projít taky, to znamená nejenom přijít říct ten svůj příběh, ať si z toho každý vytáhne, kdo chce, ale jít tam už za určitým účelem, s určitým tématem, to znamená, aby věděli, když budou potřebovat se právě, nevím, potýkají se s nějakýma výzvama a jak to potřebují překonat, tak já řeknu, hele, tady tenhle sportovec je na to výborný a můžu tam dát razítko, já vím, že dobře mluví, vím, že vám prostě odvede tuhle práci. To znamená, jsi takový facilitátor vlastně toho jako tématu, že když oni, když ty firmy se s tebou potkají a mají něco konkrétního, tak tím dokáže doporučit, že tady známe kolegu Krpálka, který teďka jako skvěle překonal tady tohle složitost v kariéře, tak vám ho doporučím. Je vlastně skvělý, že oni nemají jako moc jinak šanci se k těm sportovcům dostat. Že jo? To je takový jakoby uzavřený svět. A ty seš, mám takový pocit na tom teda českém trhu, vlastně jediný takový dveře, který můžu pootevřít a říct prostě, hele, kdo nám třeba prostě přijde ukázat nějaký, já nevím, týmový koučování, nebo prostě jak saktivovat prostě víc lidí dohromady, nebo jak zase naopak jako individuálně fungovat. Je to tak? Jako? Vím, že ještě nějakým způsobem chodí takhle povídat do firem, zejména teda ten svůj příběh, který ale je silnej a hodně zajímavý a zároveň ho umí dobře prodat, je Jirka Ježek, to znamená nejúspěšnější český paralympionik, takže nějaký, vím, že jsme i nějaký věci spolu šerovali, chodili dohromady, anebo střídali se, jeden šel tam, druhý šel tam. Což ale při Jirkových dalších aktivitách, já jsem se i s ním bavil o tom, jako jak to třeba případně posunout na nějakou další úroveň, protože každý, já to neberu vlastně jako konkurenci, ale spíš jako někoho, čím se člověk může poučit. A těch firm je tak moc a těch sportovců, co to dělá, tak málo, že jako tohle fakt není problém a klidně tam přitáhnu fakt jako spoustu dalších lidí, takže ale co se těch jako otevřených dveří týče, tak i to poznávám, i mě teď jako nechdá oslovil někdo, že by chtěli vlastně mě v ženském podání. Úplně jednoduše, že vlastně vyjmenovali, oni řekli, my bychom... Moje fantazie, já jsem ti představil, tak najednou mašinu blondětý háro a podpatky. A tak to byla asi jako jediná varianta, kdy já jsem řekl, říkám, když zavoláte za 2 roky, já už pro vás to pro někoho budu mít. Protože to je přesně to, co chci mít, nějakou jako portfolio, jak těch témat, tak i to, protože ta poptávka přišla tak, že my vyjmenovali moje téma. My potřebujeme jako trošku zlepšit fungování týmu, to znamená leadership, ale chceme těm lidem jakoby trošku nakopnout k nějakému osobnímu rozvoji. Chceme někoho, kdo je mimo biznis, takže nejlíp z umění nebo ze sportu. Říkám, jo, super, kdy mám kam přijít? A oni, no a potřebujeme, aby to byla žena. Říkám, tak to jediné nemůžu nabídnout. A víš o někom? Říkám, no bohužel nevím. Jako mám pár typů sportovkyň, co někde byly, ale říkám, ale neumí tyhle témata zatím. To znamená, já chci těm sportovcům pomoct vytáhnout tady tyhle témata, protože vím, že ten sport může inspirovat a může pomáhat, může mít velký dopad, ale tam zatím nejsme tohle prostě začínat. Ok, dokážeš si teda představit, Pavle, že třeba tvoje práce do budoucna bude taková, že zároveň jako budeš ty témata tak trošku jako vytesávat vlastně v tom mezi těma sportovcema, že to nebude o tom, jako vím o někom, kdo dobře mluví o tom, jak se individuálně připravit, ale řekneš zároveň prostě, já nevím, fakt nějaký konkrétní téma, jak pracovat s toxicitou v týmu a budeš mít 2-3 sportovce, který ví, že tohle nějak zažili a nějak s tím pracují a pomůžeš jim vlastně mít to téma. Což mimochodem jako znamená, že ty vlastně ve finále můžeš být ten, kdo tu kariéru po tom sportu pro ty sportovce připravuje. Že aby se nestalo takový to, jako, že vlastně se nepotřebuji vzdělávat, protože až skončím, tak přijde pumprdla a ten mi řekne vlastně, jaký mám dobrý téma a prodá mě tam a tam. Ale to je skvělý, jako, protože tam je těch příkladů strašně moc. Na závěr, já jsem koukal, když jsem si pročítal Brain Breakfast, tak ty tam máš takový 3 jako hlavní klíčový jako lekce ze sportu, který by si měli lidi ve firmách nebo možná lídři nebo vzít, tak můžeš je jako rychle projít, ty 3 lekce. Ne. To tím uzavřeme hezky, tam, kde jsme začali. Jo, tak pojďme, jestli si vzpomenu. A ta první je, kdy na nějakým příběhu toho, že mi bylo na začátku kariéry řečeno, že to moc nikam nedotáhnu, že nejsem úplně tak talentovaný a že můj potenciál je omezený, tak to byla ta první lekce, kdy já jsem si až překvapivě na svých 19 let velmi ducha přítomně řekl, ale co ty můžeš vidět o mém potenciálu. A začal jsem hloubat tomhle v tématu, takže ta první lekce byla, že každý by měl hledat ten svůj strop, ten svůj potenciál a nenechat si nikým jiným říkat a říkat, kde ten potenciál je. A snažím se marně si vzpomenout na tu druhou lekci, nepamatuješ si, když ses na to koukal, a kterou jsem zrovna tam v tu chvíli měl. A určitě vím, co to bylo za téma, nevím, jestli ji pojmenuju dobře. Teď jsem tě nachytal, že? Trošku jsem nachytal, ale uvidíme, jestli znám svoje témata. A to druhý bylo o tom, že
Už jsem si vzpomněl, jak znělo to heslo tam, a to bylo, kdo neroste, zaroste. Mm-hmm, jo, a protože ten sport tohle jako tam má úplně automaticky. To znamená, pokud se ten sportovec dál nezlepšuje, minimálně v tom svém konkrétním řemesle, a ani to nemusí být nutně ty témata okolo, na kterých jsem narážel, ale o to víc, tak přijdou prostě mladí vlčáci a přejedou ho. Protože jakoby ta mládí rychlost, zkušenost, zdravost v tom sportu jde vidět hrozně rychle. Mm-hmm. Takže na sobě fakt člověk musí každodenně pracovat, ale on je to přenositelný i nám. To znamená, pokud ten člověk jako někde zakrní, tak to dlouho nevydrží. Takže to byla ta druhá. No a ta třetí byla, což v tom sportu je na jednu stranu hodně krutý, ale když si tohle člověk uvědomí, a ta paralela do toho života tam je taky krásná, a to bylo v podstatě zase na dalším sportovním příběhu ukázaný, že pokud chcete vlastně mít čistý svědomí, klidně spát, a až třeba když tam jsem to uvozoval na tom, jako když budete neúplně asi ležet na smrtelné posteli, ale sedět v předsmrtelném křesle a tak nějak jako přemítat o tom svém životě, tak o všech věcech, které já jsem dělal a ještě budu v životě dělat, tak bych si hrozně rád řekl, že jsem vlastně do nich dal všechno. Takže ta závěrečná jakoby třetí lekce bylo: nechejte na hřišti všechno, tam byla ta sportovní paralela s tím příběhem. To znamená, pokud my jsme po čemkoliv, co děláme, schopni říct, že jsme do toho dali maximum, a to neznamená, jako že jsem se úplně sedřel z kůže. Znamená, ale ono to navazuje na to. Znamená, že jsem si uvědomil, že ten můj potenciál může být mnohem větší, než co mi kdo říká, nebo než co já si myslím. Potom jsem si dal nějaký ty cíle, uvědomil jsem si, že chci růst a že za něčím si chci jít. A vlastně jsem si s těma cílama nastavil i nějaký strategie a nějaký postupný kroky. A ono vlastně ve výsledku může být jedno, jestli to klaplo nebo ne, protože v tom životě nevyhrajeme všechny zápasy. Ale pokud jsme tam na tom hřišti nechali všechno, tak vlastně můžeme s klidným svědomím říct, jo, fajn, vzít si nějaký z toho lekce, poučit se a jít zase na nějakou další věc. Můžu se tady u té třetí lekce ještě vrátit k tomu Denisi Rodmanovi, protože když si v průběhu playoff odjedeš prostě zahrát do Vegas jako poker a jedeš na nějaký party, tak v tomhle z tom duchu té třetí poučky nechal on na tom hřišti všechno? To bylo právě proto on v těch týmech mohl být, že on prostě tam pak vletěl, a vlastně i Michael Jordan to říkal, i my všichni jsme to akceptovali, protože jsme věděli, že to potřebuje, ale kdyby pak přišel a na tom tréninku a ještě o to víc v těch zápasech tam prostě jakoby jenom chodil a choval se jako hvězda, tak by tam nevydržel v těch týmech. Ale on přišel a byl ten, kdo tam vnesl nejvíc energie, nejvíc prostě jako té dravosti a dělal takovou tu špinavou práci a nezáleželo mu. On měl kolik zápasů, to nikdo v životě neměl, že nedal ani koš, ale stejně byl jednou z největších jakoby hvězd toho zápasu, protože udělal všechno okolo. A ještě měl neskutečnou přípravu, že jo? Protože on vlastně jako se připravoval na ty hráči, který bude bránit natolik, že prostě vždycky věděl, jak je naštvat, aby je rozhodil úplně. A to musíš podle mě jako se podívat na spoustu, jako zápasů, aby si věděl, kde je ten sweet spot, který máš jako zmáčknout. Pavle, do té kamery, kde tě můžeme potkat? To znamená, na Arbiedu máš pořád vlastně ty pořady, které jsou až ke stropu. Tam tě lidi uvidí, tam bude spousta věcí. Kde dál je nějaký www.čko, kde potkám tu tvoji teďka současnou agenturu, když si budu chtít najmout tebe nebo někoho skrz tebe ze sportu prostě do firmy? Jo, mám svoje www.čko, který je jenom moje jméno příjmení.com, a díky nezvyklosti toho příjmení to stačí hodit do Google a ono to najde, na tohle se to hodí, to příjmení, jinak je to bída. A určitě najdete i o tom sportovním projektu pro sportovce, o kterém jsem mluvil, tak to je zase athletespro.cz. A jinak myslím, že jsem relativně lehce dohledatelný na sítích a nepíše mi tam tolik lidí díky tomu, že na tom nemakám, takže tam klidně, když na moje jméno, jak říkáme, neobvyklý, tak na ně narazíte, tak klidně takže napište. Takže pumprla do Google a mají všechno, co potřebuje. Já ti moc krát děkuju za rozhovor a přeju ti, aby se ti dařilo v tom, co děláš. Díky moc. Díky moc, bylo to moc fajn. Mějte se. Mějte se hezky.